Moji milí, já vás zdravím z Motola. Vy víte, že k vám zase tak často já tady nepromlouvám, ale věřte mi, že tady člověk dostane určitou dávku myšlenek do sebe a já bych vám tady chtěl jenom jako předat, že spíš jako sdělit, abyste si vážili svýho života, abyste si vážili svých schopností, protože to, že většina z vás jako ráno normálně vstane a otevře si okno, není to samozřejmost. Nevnímejte to jako samozřejmost a celkově mít zdravý život, mít tu možnost prostě dělat to, co běžně děláte, byť se vám to zdá jako naprostá banalita. Buďme vděční v životě i za maličkosti, protože z maličkostí se často mohou stát velké věci, tak buďme vděční i za ty maličkosti, které máme, a já bych byl rád, abyste si těch maličkostí byli více vědomi a více vlastně vnímali, že v podstatě, když něco uděláte, tak si vzpomeňte, že ne každý to udělat může. Jo, važte si svých schopností a využívejte je naplno a dělejte tak, abyste ty schopnosti měli co nejdéle, ideálně až do konce života.